A tady dneska nemůžu tolik šeře, já jsem sám, vidíte mě. Tady to je ta kamera, protože kamerka je pryč. Na chvilku, ale já udělám prostě benzely, budu nahrávat dělat, jako se dělá, když to nejsem. A on to nevidí, on to ani nejde vidět, on to je jako v květináři, on to nejde mluví na tom. A co dělá? Sila, ale nebojte, na konci bude, že to můžu dát na tom video, protože nebude váš faul. Tak, uvidíme, co dělá a co se váš stejně dělá pauty a takhle, tak. Jdeme na to a já jdu jako se seknu, se někam oběhnu a ona tady taky bude dělat nějaký klaveny, tak já jdu na to. Vicky? No. Tak já jdu, jo? Kam? Do večerky. Za kolik minut se vrátíš? Tak za 5-10. Nevím. Jo? Ok. Tak já jdu. Ok, tak čau. Ahoj. Do pěrdele. Dobrý, to stačí. Existují vědecké studie, podle nich Psychopat a blondýny. testosteron v krvi v Kámo. závislosti na množství. No, blondýnky jsou psychopati, já vím. Roman nejedlý má testosteron. Snad ještě Váš son byl opilý, no. No, ty jsi opilý, no. který se do mozku jen tak nevzdává. Jeho kořistí se stát i Simona Lietavcová. Za zlomené srdce a svojí strast. Jsem tady. Mhm. Bylo zavřeno, ale to nevadí. Hej, na co si chceš podívat? Na co si chceš podívat? Na co? Hej, tak se poslouchat za hudbu. Tady to. Potom. Hej. No, já jdu ještě, no, hej. Tam je zavřeno, měla bych ještě do té druhé vešelky. Běž do rádia. No, tak já jdu ještě do rádia. Hej, ale jdu naposled, nebudu ti tam hledat tvé bambulky. Joj. Jo? Ok. Tak já jdu, ahoj. Čau. Dobrý, ale... Pičo. Co to je hlad? A jo, těší mě. Vlastně plamínek. Vy máte, vy nemáte. A počkat to. Hej, počkat, to nejde do prdele.
zapomněli. na to, zapomněla jsem ty peníze. Já si to dělám. Jo, hej, jsou tak... Vicky, koukni se do koho květinása. Co? Co je? Do prdele. Ne! Tak tohle je viděli to. Do prdele, to jsou ty písničky. Ne! Jaký? Mě to zajímá. A koukneme, to je takové tady plníčky. Šupky. A koho chceš pozdravit ve videu? Koho? Chtěla bych pozdravit Bozyho a Raidera. Jestli se já pozdravuju. A chtěla bych Raiderovi dát něco na poštu. Raidera. Jestli někdo vidí, tak dejte do komentářů Raidu, ať se na to podívá. A ještě, jestli tohle Jedničky má pro vás ještě jednu nabídku. jako. Ukaž mi. Pokud chcete být sexy jako já, jeste křupky. To ne teda. Jestli chcete něco speciálního, Tak se poslouchá paní Michalka. haha. Takže ahojte lidi a končíme toto video. A někdy jindy se zase uvidíme. Ahoj.